Já musím říci, že ten materiál byl schválen v zásadě většinou přítomných. Není spor o to, že by tato pravidla neodpovídala stanovám. To znamená, většina předsednictva hlasovala pro to, aby tento dokument byl schválen. Samozřejmě zítra ještě dáme možnost k nějakým posledním úpravám na místě, to znamená, bude možné ještě zítra do toho volebního řádu vstupovat nějakými pozměňujícími návrhy.